Dobrý den, já jsem Juan Zamora a teď bych vám rád představil svoje zatím nejnovější čtvrtou knihu, která se jmenuje Vrah na jednu noc. V květnu 2010 ji vydalo plzeňské nakladatelství Nava a v září jsme ji pokřtili v pražské kavárně. I když obálka té knihy může vypadat poněkud odpudivě a odrazovat, já se vás na tu knihu teď pokusím nalákat. Je to sbírka celkem 11 krátkých detektivních povídek. Povídek různých, i když jsem je všechny napsal já. Snažil jsem se je totiž uspořádat tak, aby nebyly různé jen námětem, ale nějakým způsobem se lišily i tím, jak jsou napsané, jak jsou vyprávěné. Jednak se zde tedy objevují moje tradiční postavy, známé už z dřívějších knih, tedy amatérský detektiv Jiří Vitásek. Ten o sobě prohlašuje, že je specialista amatér v oblasti vyšetřování zločinů, hlavně vražd, a při těchto pátráních spolupracuje s pražským oddělením vražd, kterému šéfuje major Karel Dvořák. Tito pátrači řeší například brutální vraždu sekerou, ale i případy, které se vraždami aspoň zpočátku zdát nezdají. Je to například nález tašky plné peněz. Jiří Vitásek svému kamarádovi pomáhá vyšetřovat případ vyloupeného bytu. Ale jak už jsem tedy řekl, jsou zde i povídky jiného ražení. Například o manželovi, který se rozhodne zbavit své manželky a sehnat si nájemného vraha. Najdeme zde také povídku, která je celá psaná jako dialog mezi dvěma milenci, kdy se muž od ženy dozvídá o dávném zločinu, kterého se dopustila. Zařadil jsem sem také povídku 76. revír v akci. Tam, jak už název napovídá, povídka je inspirovaná Ed McBainem a jako poctu tomuto autorovi se mi pojímal a má to být vlastně taková parodie, můžeme-li říct, na jeho příběhy s 87. revírem. Není Ed McBain ovšem jediný autor, kterému jsem tuto knihu, řekněme, chtěl složit poctu. Hned první povídka, Milenci na jednu noc, je naopak zase příběhem, který odkazuje na Agátu Christie a řeší se zde případ okolo její první knihy Zahrada na zámku Styles. Jak už jsem tedy řekl, je to kniha krátkých povídek. Můžeme vidět, že opravdu není nějak dlouhá. Povídky si můžete dávkovat vždy po jedné před spaním. Doufám, že pro vás budou nějakým způsobem zajímavé, čtivé a originální, nebo si třeba knihu můžete vzít na výlet a přečíst celou na jednu zátah. A pokud se tedy opravdu nenecháte odradit touto obálkou, která navíc ani příliš nekoresponduje s dějem, a knihu si koupíte a přečtete, budu jenom rád. A nezbývá mi tedy, než vám na závěr popřát co možná nejpohodovější čtenářský zážitek, a tedy kniha Vrah na jednu noc, Juan Zamora, a doufám, že se vám bude líbit.